Ahoj, já jsem Drospa, vítám vás u videa, na které jste všichni čekali. Jo, je to vlog. Původně to měl být speciál za 100 000 odběratelů, ale jelikož u mě skoro nikdo nemá odběr, tak jsem to musel vydat dřív. Ale i přesto, pokud chcete, tak ten odběr můžete dát, protože jsme blízko ke 100 000 odběratelů. A jo, teďka zpátky k tomu vlogu. Takže, 6 youtuberů se sešlo v Brně. Ptáte se, proč právě v Brně? Já nevím. No a v tom Brně jsme strávili den a bylo to celkem šílený. Jo, jdeme na to. A mám tě, věci říká. On to dělá svou. Ahoj, zahradě, podáme si ruku. Já jsem nejmenší. Potom jsem se rozhodl, že náhodnému dítěti na ulici zlepším den a daroval jsem moje sluneční brýle. Počkej. Mám tě, Týzre. Jak se cítíš s těma brýlema? Je to perfektní. A ty můžu tě odhalit? Ne, nesmíš, prosím, nesmíš mě odhalit. Je to svůj boty odhalí. Jsou hezké, že? Stoupil jsem s nima dohovo. Jsou to boty Adidas. Můžeš točit, jak se zavazuju tkaníčku. A nějak to komentovat. Jo, takže momentálně se prostě zavazuju tkaníčku. A je to velice interesting. Mě ještě v první třídě zavazovala tkaníčku paní učitelka. Kámo, ty vážně zavazuješ tkaníčku takhle? Kámo, jako pojede auto, jo, za chvíli. Díky, mám auto. Jo. Auto. Jo, to je moje auto, kámo, BMX. Takže lidi, našli jsme číslo 69. Na hlavní nádraží jsme potkali prvního fandu, který jsem myslel, že točíme vlaky. Bohužel toho není moc slyšet, protože Brno je prostě hlučné město. Nepadom se potkali youtubera jménem Hestrank a rovnou jsme šli do Mekáče, protože Hestrank miluje Mekáče. Tak říkaj, co si myslíš o Brně. Ale Brno. Brno, no. Já chci vidět tu slavnou šalinu hlavně. Já mi mám zajela tramvaj. Na šťávu baka. A jako jsem úplně skvělý kamarád, tak jsem musel Hestrangovi a Týzravě celý den platit jídlo. Bylo to celkem dost drahý. Tohle si dám. Já si dám tohle. Jaký máte dvě kláty kofóny? Co znáš ty? Co? Se akorát vyberu. Vyzerá, že jsem mega máte to. Mega malé? A tohle si dáš? Vyzerá, na klik ještě tam spoustu věcí. Ale já mu platím za miniatury víc než test. Že mu platím za miniatury víc než test. To není pravda. Ta karta má svoje limity. Už dávno nejsem basic boy. Znám svoje limity. Především musíš vědět, že moje karta má limity. Ok, tak nic. Ty natočím, jak tam půjdeš a stringuje. Ne. Prosím. Taky. Ale dám ti tam Minecraft hlou. Dám ti tam rajče, nebo širaka. Já taky. Jsi ty, co to jsem nestrinkl. Stink si to prvé, jo? Takže mám tady hranolku. Dík za hranolku. Co děláš? Ok, takže. Já jsem kapl nazo. To jsem zaplatil za Týzra, protože nemá peníze. Jo, já jsem chudej. Já jsem... Takže bodové hodnocení. Burger 3 z 10. Brambora 5 z 10, pití 8 z 10. Brky mám tě. Díky. Vyzře se mi to nahoru a dolů a dám ti je. Já jsem to natočený. Na Strangovi chodíš se mi to objímám? Ne. Prosím. Já to bylo vyfoť se, jak to objímám. Blázen. Já nejsem pojištěný. Myslím, že jsem to ani nevyplatil. Jo, to je krásné. Je to nádherný. Nevíte, kdy z toho vypadne ta koule? Nevím. Škoda. On je doma. Já ho natočím, jak to trochu je C-čko. Prostě to je jak ten, to je jedno. Kdyby zajela tramvaj, tak by to byla sranda. To by hnedka bylo dost zajímavější.
A mám ho. Si klepou ruce. Rozbalíš mi ho? Takový dlouhý. Rozbalíš mi ho, prosím. To je slanina a sír? Jo. To je sír a slanina. Je krásný, že jo? Je nádherný. Doufám, že si můžeš nechat. Jo. Do koule si můžeš nechat. Počkej. Můžu tam dát to, jak si zkousnu. Nemusím tam dát Minecraftovou, ne? To snad ne, jako, to tam musel dát nějakou jako hlavu, jak jako jít vystr. No, to je fakt dobrý, doporučuju. Víš? Aha, vypadá pěkně. Tě. Vypadá to nádherně. Už mě plásáš přesadek, ty jsi... What? Na tuhle koloběžku potřebujete řidičák, helmu a aby vám bylo aspoň 18. Takže jediné já můžu jet. Takže lidi, teďka jdeme semka. Je to fakt skvělý. Tak jdeme, kdo to platí? Okay. Tak kde je vstup? Tam je vstup, vzadu. O, co tady dělá? Já to musím celý zacenzurovat, je skvělý. Oni mají zavřeno. Takže ahoj lidi, potkali jsme moje fanoušky. Je to skvělý. A jeho strangové fanoušky. Jo. Jdu se s nima vyfotit. Kde je? Zmizela. Vypila si potion neviditelnosti. Stranko, zkus co nejrychleji. Úplně co nejrychleji. Chce se, že ti honí teaser. Hraješ. 3, 2, chce tam vidět nebo ne? Jo. Ne, no, jako nejseš tam vidět. Tak 3, 2, 1. Já tady pustím mňam hudbu. Jak to my tady jdeme žrát? Takže dnes tady máme na ochutnávku drona. Je to DJI Mini, tvoje máma, 1, 2, 3. Asi mě zavřou policajti, takže pokud mě zavřou, tak dejte prosím like. Takže do drona se strká baterka. A... Už je točí. Tak. Ukračuj. Mám tady 3 baterky. Vlastně 2. Je to v druhé ruce. Tak, a tuto baterku zastrčíme rovnou tady do zadního otvoru. Otevřeme a strčíme. Zatlačíme, zavřeme a dron je funkční. A kluci, mám důležitou otázku. Sledujete Syra a Kariho? Jo. A sledujete Hestranga? Jo. Víte, kde je Hestrang? Ne. A sledujete Trospiho? No, nějak jo, ale ne, že bych to dělal úplně nějak pravidelně. To je. To je jako úplný kr... Pro, já nemůžu nic prostě. Prostě no. Můj kamarád, Syra a Kari, jdu tam vzadu. Fakt? To je všechno, kluci, už můžete jít. Rozhovor ukončen. Děkuji za účast. To musíme praktikovat. Moravský vrabec, svíčková na smetaně. Je. Stojí 219. Kolik? 219. Tak to si dám. Jo, kde ti to bude platit? Cože? Kde ti to bude platit? Já mám bezdrátovou nabíječku. Ale nefunguje. Já to musím natočit. Už tady je křídlo, brambora. Tady je jídlo, a tady je taky jídlo. Tak dám si. On se říká, že má zapomněl peníze. A ten malej taky. Dvě panenky, potom neperlivá voda a potom Coca-Cola a ten tlustý měl. Je to
Tak 700. 70. A stanou. Co? Co jsi říkal? Co jsi říkal? Nenoč to. A je dobrá. Kdo tě koupil, řekni. Kdo tě koupil? Ten, co mi dlužil. Je plněná nebo ne? Je plněná nebo ne? To. Proč se teda nesnědla stringu? Protože to je tvoje prosba. Takže tady jsem dal 20 korun tringelt. A že podporujeme neziskové organizace, že jo? Já to taky dám. Počkej. Týzre, ukaž. Je to vidět tvoje kreditka, to je jedno. Tak, 40 korun. Jsme hodní, prosím, lítovat. Proč jsi si koupil kameru před rokem a používají teď? Znovu. Tramvaj. Šalina. Šalinka. Brněnská šalina. Hoši, jak se těšíte na laserovou hru? Mega moc dobře. To je strašná sranda. Mega moc tě rozpřílim, prospěš. To bude, jak se těšíš? Paráda to bude. To bude 1-10 beky. 11. Jo. Jsem s bekym v týmu. Chceš dělat beky, jdeš na záchod? Ty jdeš na záchod, Beky? Ne. Tady v přírodě jdeš na záchod? Já no jasně, ale já jim to jdu říct. Vadí, když je budou tohle točit? Ne. Nevadí? Sano. Mamo. Tak, jdeme hrát laser poker. Že vyhrát může jenom jeden, a to ten nejlepší. Takže jsem to vyhrál. Není tam vidět moje jméno, protože je to moje reálný jméno, tak je to zacenzurovaný. Ale jo, byl jsem první. My totiž vždycky chodíme na konci školy na chodu. Tohle bylo dobrý play. Máme lesky, strongy, cibulka. Já Strangle, vyhrál jsi proti Siru a Krimu, nebo my jsme vyhráli, já jsem to vyhrál. Vyhrál jsem ti tohle mikinu, tak to jí máš. Ty kráso. Ty vogo. Real geek, já jsem reálný geek prej teďka. Uděláš unboxing? Ale je špinavá, já nevím proč, já jsem měl jednu na sobě a to jsem si šel pro zbrzku. Máma tě ji budu muset vyprat. Tam je s dovolením dál, ať tam není vidět obrázky. Počkej, on tam... Jo, to. To si nevšímej. On rozbilej ten obal! Takhle to hrsi roztrhni. Ale tohle tam z nějakého důvodu je? Tak to prostě to roztrhej. Nevšímej, co to roztrhej to. O, vytáhni to. Siri a Karim merch. On je fakt špinavá, kámo, ty jsi asi úplně... Sorry, já znojil jenom. Siri a Karim merch. Kámo. To je epické. Tak podej mi ruku a poděkuji. Ať dej odběr a like. Děkuju. Dejte odběr a like. Dejte odběr a like. Jdeme do Burger Kingu. Tady je Burger King. Jdeme. My to nestíháme. Stíháme. Kolo zdarma. Kolo zdarma. Tak, může vůbec. Jaký to je veky? Dobrý. A potom jsme šli na nádraží a tím naše dobrodružství ve městě Brně končí. A pokud se vám vlog líbá, tak můžete dát like, odběr, taky se můžete podívat na vlog od Beckyho, Teasera nebo Mattyho a jejich kanály máte v popisku. Jo, to je konec zatím, ahoj.